Zdravím, já jsem Trospy a jsem plešatý. Možná se už všiml, že mi chybí něco na hlavě, jo? Jsou to vlasy. A to je kvůli tomu, že dneska budu plnit vaše úplně nejhorší úkoly a odpovídat na ty nejdivnější otázky. Tak můžu dát odběr, že jsem plešatý? Jo, to je dobrý důvod a jdeme na to. Máme tady první úkol. Řekni Jakarymu, že ho miluješ. OK, to je trošku divný, protože já miluju Hestringa, ale budu tam se splnit, snad Hestring nebude naštvaný. Já jsem chtěl říct už hodně dlouhou dobu, ale asi pamatuju, že jsme spolu viděli, jak jsme prostě dal tu hranolku, jak si nakrmil, tak už to je další dobu. Takže je to tak a asi s tím miluju. Cože? Tak co se tady dneska nečekal, to dospěl, wow. OK, no já jsem čekal, že to bude nějaký business hovor, ale tady to wow, no jako. A budu přímnej, hele, zažili jsme toho spolu spoustu. Jako, seš docela fešák, ale co si budem, hele, já už jako jsem obsazený, moje Minecraft přítelkyně už na mě čeká Alex. Takže já se omlouvám, ale s tě budu muset odmítnout. Alex? Ty mi podáš Alex? Je to pravda, no, jako má takový pěkný zezavý vlasy, zelený tričko, no jako sorry, no, jako nechci říkat, že nejseš taky jako fešák, jako jak jsem říkal, ale hold, Alex už tu byla první. Tak tady máme úkol a i otázku. Prvně dáme otázku. Kdy budeš na to SMP brát i nějaké odběratele? To je dobrá otázka, odběratele budu brát velmi brzy. Řekl bych, že tak do 2 týdnů. Takže jo, stačí mít odběr a já vás možná vyberu. A rovno tady máme i úkol. Rozšlápni rajče, vyfoť ho. Pošlu to Hestringovi a řekni, že je to on? Pane bože, to je celkem brutální a se na to Hestringa moc naštve. OK, teď jsem teda v kuchyni a do Hestringa udělat ten prank. Teda doufám, že máme rajčete. OK, tohle je ta naše lednička. Tohle je všechna zelenina, kterou máme doma. Jsou tady mrkve a knedlík, ale rajčata tady nikde, takže asi budu muset použít knedlík. Sakra, se mamka nebude naštvaná, měl to vědět zítra na oběd, tady už je nůž. OK, Stringu, představ si, že je to rajče, je to rajče. A tu máš. A tu máš. Stringu. OK, myslím si, že je to mrtvý. Jo, Stringu, to máš za to. OK, pane bože, voláme Hestring, tak já to dá vezmu. Halo, Hestringo? Hej, Trospy, to mělo být jako rajče, to nebylo rajče, to byl knedlík. To bylo počkej, knedlík? Teď to vypadalo jako rajče úplně, Hestringo. Trospy, na tohle ti fakt jako neskočím, ty vogo. Fakt blbej vtip, nazdar. Pane bože, OK, tak to se úplně nepovedlo. A rovnou další úkol. Řekni Jirkovi, že se s ním kamarádíš jen protože ti pomáhá s matikou. OK, tohle je dobrý, že to není tak úplně pravda, protože já se s Jirkou kamarádím a i protože mi pomáhá s chemií. A samozřejmě, protože je to skvělý kamarád, jo, to jsem asi zapomněl říct. OK, podle všeho tam nahoře bydlí Jirka, takže já mu to dodá říct, doufám, že to bude moc naštvaný, protože to je celkem dost drsný. A jako já nejsem propadnout z matiky ani z chemie, ale jo, půjdu teda po schodech nahoru a už tam vidím jeho, panebože. OK, musím se připravit. Ahoj Jirko, halo? Je, ahoj Trospy. Prosím tě, Jirko, můžu ti něco říct? No, povídej. Ale připrav se jako na to, jo, takže se raději sedni na tu židle. Dobře. OK, Jirko, asi víš, že spolu chodíme do školy, teď už asi došlo. A jak spolu sedíme v lavici, píšeme ty písemka, takové věci. Jak si myslel, prostě, že jsme kamarádi, tak jsem ti chtěl říct, že se s tebou kamarádím jenom proto, že mi pomáháš s matikou. Jo, jako jinak bychom se vůbec nekamarádili. Co, čemu se sněješ, to není vtipný. Trospy, ty už si myslíš, že už to dávno nevím. Já se s tebou bavím jenom proto, že jsi youtuber, jak by se s tebou nebavil, lol. Počkej. Co? Bavím se s tebou jenom proto, že jsi youtuber, protože... To nemyslíš vážně, Jirko, to jsi teďka vymyslel. Ne, to myslím naprosto vážně, Trospy. Lžeš, Jirko, to není pravda. Je to pravda. Tak tohle je tvůj konec, Jirko, neutíkej. Pane bože, Jirko, to si děláš srandu. OK, Jirko, to máš za to. Zkus přesvědčit teaser, že žije v simulaci a reálný svět je pouze relativní pojem. OK, vůbec nechápu, co je tam napsaný, ale jdeme na to. OK, takže jsem na Trospy se pýtal, kde bydlí teaser a já ho teda zkusím přesvědčit. Halo, teaser? Jo. OK, tohle je asi tvůj syn, ale pojď ven, já ti potřebuji něco říct. Prosím tě, teaser. Přemýšlel se jeden nad tím, že celý svět je prostě jenom simulace, že se najednou vzbudíš. Tak a nemyslím Minecraft, říkám si prostě reálný svět. A zjistíš, že to byl všechno jenom sen? No jasně, že já jsem se třeba jednou probral a myslel jsem si, že jsem pes. Haf! Počkej, teaser, dobrý, nejseš pes, já doufám, že nejseš pes, takže se jako taky myslíš, že je to pravda, jo? No Trospy, tak když to říkáš, a tak to asi bude pravda, tak já jdu zkoušet bungee jumping bez lana. Počkej, co, teaser, ne, nedělej to. Pane bože, co to je? Dej Yuffisovi kick na Trospy SMP. Yuffis je člověk, který se snad nejmín zasloužil, napostal úplně všechno a já můžu se dát kick. No dobře. OK, takže se tady na SMPčku za můj adminský účet. A jdu teda říct Yuffisovi to, že bohužel dostává ban. Doufám, že to někde je. OK, Yuffis, halo? Co tu chceš, Trospy, to naše území vypal. Yuffis. No počkej, ty máš kreativ? Nemůžeš mě zabít, co to je za můj adminský účet, abych ti sdělal jednu, pro tebe asi dost důležitou informaci, a to je to, že jsem se bohužel rozhodl, že ti musí dát ban, Yuffis. Je mi to líto. Proč jako já tady hraju nejvíc, prosím Trospy, nevyhazuj mě. Yuffise, mě to líto, ale já musím. Trospy, prosím, nech mě tady, já tady budu hrát, prosím. Yuffise, máš to blbý. Ne, prosím, Trospy, fakt mě to...
A to rozpět, co děláš, jak já tady hraju nejvíc, proč mě banuješ, jako? Já jsem ti říkal, že ti dám ban a měl se s tím počítat, je mi to líto. OK, konečně tady máme otázku. Jaké je požádační písmeno Sirakariho reálného jména? OK, asi bych to neměl říkat, já jsem to Jakarimu slíbil, ale že jste to vy, tak je to Z a končí to na Deněk. Počkat, jak jsem to řekl. Potom je tady otázka, na kterou se ptala snad úplně všichni, kolik mi je. A možná teďka s tímhle sestřením vypadám tak na 30, ale jo, je mi 16, za pár dnů mi bude 17, ale jo, napište do komentářů, kolik jste si mysleli, že mi je let, protože mě to zajímá. A tohle je úplně skvělá otázka. Ví tvoje učitelka, že jsi youtuber? Jo, ví to. Je k tomu taková trapná historka. Byli jsme na lyžáku a tam byla dcera nějaké zdravotnice a ta dcera mě sledovala a ta týpka to řekla mé třídní, takže za mnou přišla učitelka a zeptala se mě, jestli jsem youtuber. Já jsem řekl, že asi jsem. Tak ona mi řekla, že ta týpka chce, abych se s ní vyfotil, takže jsem se tam s ní vyfotil nebo podepsal nebo něco takového. Jo, byl to skvělý zážitek, děkuji. A rovno tady na to vaze otázka, kam chodíš na školu, na kterou neodpovím. Omlouvám se, je mi to moc líto, ale ne. Máme tady stavěcí úkol. Řekni 100 hráčům, ať postaví Trospio, neboli mě. OK, jdeme na to. Takže už tady pode mnou mám 100 hráčů a těhle 100 hráčů bude soutěžit proti mě ve stavěcí soutěži, v tom, kdo postaví lepší a Trospio. OK, já jsem se, že můžu jít na to start. Takže máme 10 minut, že já už jdu na druhou stranu, oni už můžou taky stavět a jdeme teda na to. Jak říkám, já neumím stavět a teďka nemám žádný motor, bych se pomohl, takže budu muset prostě něco postavit, ale udělám to asi podle svého skinu. OK, na tu stavu budu potřebovat podle mě určitě modrou, protože mám modrý oči, třeba tady tuhle, potom černou. OK, tahle vypadá nejlíp, potom nějakou béžovou a nakonec bílou. A začnu určitě nohama. Takhle nějak vypadají moje nohy v Minecraftu. Tak, tohle bude jedna noha, tady začnu stavět druhou. OK, tenhle souboj prostě musím vyhrát. Sice tam 100 hráčů, ale já si myslím, že to dokážu. Potom v komentářích rozhodne, tak kdo má lepší stavbu. Ale já doufám, že budete volit mě teda. OK, teďka udělám krk a postavím semka hlavu. A nebo že nevím, to vypadá úplně nejlíp, ale snad se to ještě zlepší. Tamhle se tím lidi otevírají nějaký portál do endu, takže si myslím, že já se úplně nestaví, proto to určitě vyhraju. OK, zbývají tady ještě oči, tak udělám asi nějak teda takhle. Jo, nos a dokončím tu hlavu. OK, ještě udělám tu masku a myslím si, že už mám jinak hotovo. OK, maska by byla, ale mám takový blbý pocit, že mi chybí ruce a pusa, takže se tam hodím takhle červený blok a udělám si pořádný dlouhý ruce. Jo, takhle a takhle. OK, vypadá to naprosto skvěle a na celku napíšu Trospy. OK, máte hotovo a jdeme se napojat na to, co postavili hráči. OK, takže jsem u nich a panebože, tady je tolik staveb, já jsem se, že postaví jednu velkou, ale to asi nevadí. OK, tady jsou nějaký sochy Trospy, jo. Tohle má dokonce korunu. Tohle nevypadá úplně jako Trospy, ale ty vogo, vypadá to hodně dobře. Panebože, tady je úplně obrovská socha, ale ona hoří. To musím rychle uhasit. Panebože, to už se asi nepovede uhasit, jo, dobrý. Je to uhašený, krása. A ty vogo, tahle socha se hodně povedla. Potom jsou další menší sochy. Tohle je zajímavý, to je trošku připomíná tu moji sochu, ale to jako není to vůbec špatný teda. Čekal jsem to mnohem horší. To jsou nějaký stromy, OK, nějaký nápisy, nějaká vlajka, ale jo, teďka se nepojde na tu moji stavbu. Takže servere znic stěnu. Hráči se můžou jít podívat, myslím si, že to vypadá naprosto skvěle. Napište mi do komentářů, o jaké stavě si myslíte, že je lepší. A já tam nechám hráče, aby napsali, jak se jim to líbí. Hnus, nádhera, OK, hnus, fuj, panebože. Jim se to nelíbí nebo co? OK, některým se to líbí, ale některým se to vůbec nelíbí. OK, tak tady rozhodněte v komentáři. A úplně poslední otázka, co by měli všichni lidi udělat? Všichni lidi by měli dát odběr a like.